Oh. If you can find anything worth bringing back to headquarters. Nemáme pořád možnost sednout do té dodávky a jet pryč. Máme tady kámo, proč to jako naše M-team dodávka novější? Jako jo, no. Proč ty kliky, kámo, kdo dělal ten model té dodávky? Víš ty kliky? A co, když je to takhle normálně na té dodávce, vole? Ne, není, to nemůže být. No tak to teda je, vole. No tak to není. Viděl jsi tuhle dodávku někdy? Já. Teď není ani taková tma, to není strašidelný. Tady máš slepice. Já, slepice! Nám jedna dneska utekla z kurníku a běhala po zahradě. The chicken is too difficult to catch, teď jsem vyložený u ní. Dobře, takže... mohl se ty dveře otevřít normálně? Kámo, jestli ke mně přijdeš takhle někdy domů a otevřeš dveře, jak tě zabiju. Trochu mi to připomíná, když Rady stavil postel u tebe. Jo. I do not know what happened to her. She changed. She went crazy. She's eating everything, Joe. Dobře. No. Do not go to the barn, ok. Tak jdeme se podívat teda do... Kámo, tak to je nejvíc fly televize, prostě skříňo televize, to bych chtěl. Hoši, tady něco je? A kde jste? Šel jsem do barnu. Počkej, Rady má pánev? Tam něco je! Slyšíte to? Počkej, můžeme mlátit slepice pánu. Ty krása, ježišmarja, chudák slepice! Rozsekal si. Kamo, hrozně jsem jí rozsekal. Počkej, ne. Já jsem taky za plotem. Kamo, proč je ta animace tak strašně agresivní? Počkej, já můžu vzít to kuře? Ale můžeme grilovat ty kuřata na grilu? Je to vůbec hororovka, nebo to je prostě večerní grilování s klukama? S holkama. A s holkama. Takhle vypadala naše poslední grilovačka. Hele, tak zabijeme všechny kuřata asi, ne? Je tohle Ment Ladies Club? Ne, no. Tohle co nedělám. Tohle ne. Já už se nemůžu sbírat, já mám jednu v inventáři. Já taky. Tak se jdem udělat kuře na paprice. Jo, baby, přetáhni mě pánví. Počkej, ty máš v ruce pánev a slepici teď. No, jasně. Ty taky. Kurac je na paprice. Já jsem v baráku, když tak. No, jasně. She's gone, the kids are gone. I do not have anything to live for. Můžu I'm going zeptat. To use myself as a bait. Proč všichni nosíme slepici a ptáš, podívej se na mě. Otec, jenom stůj. Proč prostě máme všichni slepici a pánev v ruce? No hele, týpek říkal, že jsou všichni pryč a že se nastraží jako návnada. Hele, já jsem našel ty štípačky, tak jdeme štípat. V barnu, no, takže vole, my musíme do toho do stodoly. A na co štípačky? Nevím, no, jsme se dostali, vole, přes ten zámek do té stodoly, ne? Jo, tak jsem to udělal. No, počkej, let's go. Tak počkej na nás. Proč? Já tam jsem, kde seš ty? Kde? Pomoc! Pomoc! Hoši, pomoc! A kde seš? Tady vevnitř! Zpátky, pojďte! Vidíte toho typka nahoře? Teď běžel dovnitř. Kde? Lékař, do toho nevidím, vole. Tady je! Ježišmarja, nech mě! Tady mu pánví! Dej mu pánví! Já ho nemůžu prostě pánví! Aha, dej tak mu pánví! Nejde to! Nešlo to! Slyším nějakýho typka tady dýchat. A, pomoc. To jsem já. Co máme dělat? Máme tě zvednout. Počkej, kde jste? No my jsme nahoře. Kde nahoře? Tady. Já rozumím. Já jsem poškozený. No a mám ti dát kuře, vole, nebo co? Já nevím. Já nemůžu teď nic, já jsem prostě zraněný. Ty tancuješ Last Ketchup, vole, song a série, vole, do píči, tak já nevím, co máš dělat. Jak tancuju Last Ketchup? A tam ten představ si to, jak to vypadalo, ten taneček, tak vypadáš ty. No a jak? A jak, vole, hodíš po něm kuře? Hoď tam tu sůl, man. Počkej, tady se dá jít ještě nahoru. Ale to pánví jsme ho měli přetáhnout. Ale to nešlo ti, ale říkám. Ale našel jsem andílky, hoši. Co tohle? Jo. Jsi vyhlanovanej? Aha. No, je, vole. Magický mlín? Není záč, vole. A co to máš v ruce? No. Kyanid? Kyanid. Aha. Kyanid, sošku, různý věci prostě. Kde jsi vzal sošku zas? Nevím. Našel jsem. Proč máme takovýhle sochy taky u nás v kanceláři? Já půjdu zase nakupovat do Budapešti. Ale tady je ten týpek, čum tady nej? No já ho vidím, ale nemám kuře. No tak mu něco dej, já nemám nic. Nemůžeš mu hodit ten kyanid? Zkoušel jsem to, nebral mi to moc teda. Počkej, já mám kolečko. Aha, nepotřebuji použít kolečko, dobrý. Co teda vlastně tady ještě jako nějaký kuře, co mu můžu hodit? Já jdu bez baterky, myslíš, že mě nevidí bez té baterky? Já si myslím, že tě vidí. Myslím si, že potřebujeme další kuře. No já tady podle mě, aha, hele.
Hele, já to tady otevřu. Já to kuře klidně bingnu, jako jo, ale... Kam zmizelo, kámo, teď jsem malém kuře zabil. Počkej, co to stalo? Proč jsem přepli sluchátka do reproduktoru? Nemám tušení, já si omylem vypnu. Hele, tady je zpráva, čeci z toho, vole. Ježišmarja. Kámo, vy to vůbec nečtete, pak nevíte, co máme dělat. Kámo, my jsme absolutní chaos tady v té hře. Hele, all in one poison. Ježišmarja. Must be mixed with water to activate. No tak do kolečka. Kde se žene vodu? Kolečka, vole? No v kolečku se to bude asi míchat, ne? V kolečku se míchají věci. A proto je tam napsáno you don't need to use this? No tak zkus do toho nasypat ten kyanet. No potřebujeme vodu. Potřebujeme to dát do vody. Tak voda je ve dřezu. Najděte vodu. No. O, dejte mu to kuře. Dejte mu to... Proč já? Proč zase já? Kamo, já jsem dal to kuře... Já jsem dal to kuře, vole, do dřezu. A ono tam stojí, vole. Jak jako stojí? A co když tam dáš ten kyany do toho dřezu? No je, už je to zelený. Ne, to zelený bylo. Ježiš, to je kokot! Proč jde ten smrad? Já nalákám k sobě, jo? Tomáši, proč jsi předkloněnej? No musíš protože byl jiná se mnou, že jo? Protože jako mě kdy... sundal, vole. Kámo, ta slepice ožila? Jo? Tak ty jsi mi asi jenom omráčili a nezabili, že jo? Dobrý, tak teď ještě zabije Radyho, tak já jdu do Mlejna, jak princezna. Kudy se jde do Mlejna? On tam doběh nějak vrchem. Tady. Já tam jdu, jo? Kámo, co to je to FOVčko, když seš, no, já... jsi zraněný? Kámo, já jsem se vám to snažil popsat, že tohle, co jsem teď já, ale vy ne, tak utíkej, máš nohy. Tam v Mlejně. Tak aspoň vím, co mám dělat, vole, až se jdu oživit do Mlejna, ne? Jo, tak jako teď už to víš, protože jsem na to přišel, nemáš zač? No jasně, přišel jsem na to, když jsme ti řekli, přijď tam a oživ se, kámo, to jo. A to jenom, protože jste mě chtěl vidět. Aha. Chtěl jste dát káves. Dobrý, jsem živej. A co to kuře v tom dřezu, myslíš, že už bude jako... Krákoře, vole, běhá po dvoře. Dej mu pán ví a bude dobře. Počkej. Já jsem zadržel všechny dveře, tak všechno jsem udělal správně. Kam zmizelo to kuře do píči? No odběhlo, teď je živý. Ale asi nahoře. Těžko, když je otrávený kyanidem. Ale to kuře není otrávený kyanidem. Tak asi když vlezlo, vole. Počkej, tady to kuře je zelený, ne? Nebo to jenom dělá, joha, ne, to je jenom debilní lightning té hry, dobře. Kámo, tady ty, v čemu se stalo, že ty skříňky vypadá jako smajlíci? Dobře, beru si nový kuře, vole. Jdu do té vody. Snědla jsem kuře na zahradě, nevařila jsem ho, vonilo tak dobře, nemohla jsem odolat, kere. Kamo, co to je? Byla jsem tak hladová od té doby, co jsem otevřela tu krabici. Musím jsem dát to kuře. Nemůžu kamo, přestat uvažovat nad jezením. Kamo, já jsem vzal kuře, dal já jsem ho do dřezu a to kuře se změnilo v pytel kyanidu, vole. Tak já jsem vzal to kuře, že jo? Jo, ty jsi to tam dropnul. Takže paní Karen měla dvě kuřata. Dávám mu to otrávený kuře, nebo jsem to jako zkusil. No a já nevím, jestli je otrávený. Tady kempí. Kouká na mě, já koukám na něj. Koukáte na sebe. Koukám na ně. Jde po tobě. Mám zasnuto, nevidí mě. Pochybuji, jde. Neobidí mě. Aha. To znělo dobře. Já jsem si, že mě viděl. Dobrý, tak já tady nechám moji pánvečku. Já jisté nepotřebuju. Tady jsi žádný pověděl, Tomáši. Ty, je tam napsáno, že box, který ho pohltil, byl, vole... Ještě koko! Fuj, teď jsem se lek! Potřebujeme podle lopatu nebo něco takového. Tak já jdu do toho. Ještě, že mě zabil přímo u toho mlýna, že se můžu oživit. Jo no. Ona napsala, že to pohřbila, tu skříňku od těch indiánů, vole, někam, kde ji nikdo nenajde. A tady je, že Karen našla skříňku, vole, na tom, na hřbitově, takže tady někde musí být. Pacifier, she's getting on my nerves, you don't love her. Vidíš to, tady čum, tady jakoby je to díra asi vykopená. Stop lying with those words, pacifier. Já nevím kam. Tady je krabice. Kde? Tady to je ta krabice, co asi otevřeli, ale nic v ní není. Kde? Tady. Kde? Kam, kde seš? Blikám. Někdo no. Běhá kolem mě oba dva. No. Tady je plně ta krabice, kterou otevřeli. No ale, ne, no a teď tam bylo, že krabice ho pohltila, vole, tak nemám ho nahnat do té krabice. Jo, takhle. Jo, jakože bysme sem, dej tam to kuře do ní. Snažím se, nejde to. Aha. Musíš kolečkem to dropnout. No. Bum, bum. Dej mu bum.
Je. Proč to tak zvedáš, co když to kuře fakt máme otrávit tím kyanidem? A to nešlo. To nešlo. A ona no psala, že se ho snažila otrávit. Získat to někde jinde? Takhle, v těch notech už jde, bylo. Hele, už jde. Pojďme ho nahnat na sebe. Jde. V těch notech bylo, že vole, pojďte na ten kufr. Že otrávit to nešlo. Já mám kuře v ruce, takže... Zahoď ho tam. Já si nemyslím, že tak to funguje. No, on, běžte pryč, dropneš, když tobě přijde, jakoby, ne? No. A nabralo to? Ne. Hajzle! Smack that ass. Smack that ass. Spanking pánví. Ježiš, já jsem opraštěl, on se nasral. Hele, a tady ještě, počkej, tady jsou vědra. Tady jsou vědra. Tak máme to nádrže. Otrávit. Tady, podle mě. Takže to máme otrávit. Jo, napisal jsem vodu. Jde po tobě. Dobrý. Aha. Tak ten kyanid musíme dát sem. A kde je sem? Jak ti to, když jdeš od mlejna? Mhm. Jdeš od mlejna? Tak dole. Já jsem v mlíně a není tady healing, bych chtěl jenom říct. Jo, tak tam musí přijít asi Rady. Jo, takže počkej, Rady, teď nesmí umřít. Tak počkejte jdu. Tam, já tam jdu taky. Jsem tě předběhnul krásně. Už tam jsem. Dobrý. Tak jo, kdo máte ten kyanid? Tady byl. Kde? U toho kufru, kyanid. Jo. Pojď. Jsem doleva. Tady je vědro. No. A teď tam tu slepici do toho. Musíme je zabít slepici tím pádem. No. Kde je moje pánev, vole? Pánvica? Tady mě někde zabil. To jsou všechno Gugomen TV reference. Vedro, pánvica. Vedro a pánvica. Jo, jde po mně. Mě zmizela pánev. Je vepředu, jo? Je vepředu. A kde jsou vedra, prosím? Nasahate. Já hledám slepice. A kde je ta voda do píči? Come on, já vezmu tak... ten kyanid. Teď to už máme, Tomáši. A já vezmu další. Dobrý, mám slepici. Tak, a pojď, kam? Pojď za mnou. Nemám vzít taky slepici? Pojď. Je u toho kyanidu, teďka. Jako už jedu, nebo? Tomáši. Jo, tady, už to vidím. Jdeš první. Teďka jde do mlejna. No, dobrý. Mhm. Jde po vás. Já jsem nahoře u Radyho. A ne! Jo, sežral tvojí slepici. No tak musíme vzít další tak slepici. Tak novou slepici. Počkej, jak jako sežral moji slepici? No ty dropneš, když je u tebe, aby tě nezabil. Jo, aha. Dobrý, mám slepici. Máš? Hej, už mi řekněte, kde je ta voda. Tady, když jdeš od mlejna, tak doleva. Vedle barnu. Ne! Jo, tak... a my jsme přišli o ten kyanid. No já jsem měl novej v ruce, ale teď jsem mrtvej momentálně, takže... Nebo mrtvej, ty máš slepice Rady? Jo. Tak já jdu pro kyanid. Jo, takže to je o tom, že my tam musíme donést všechno a mezi tím se nesmíme nechat zabít. A my mu podle mě pak dáme tu otrávenou slepici. On tam kempí, ty vole. Kde? No musíme přes barák. Tak fakt? A kde je? Zase u toho šutru. Tak pojď přes barn. My to můžeme úplně obejít přes barn. No jasně. Tak je v barnu. Přes barn. Takže nahoru? Jo, nahoru. Dopředu. Jo, ale já se neboživím, když tam budu sám, co? To by musel někdo se mnou asi. Já to jenom tady dropnu. Yes. Hele, počkej, nedropuj to ještě. Nová voda se musí dát. Tak. Tak já jdu do mlýna. Mám otrávenou slepici. Máš otrávenou slepici? Nice. Tak pojď jdem s Tomášem to. Pojď jdem. Jdu otrávit. Ne, tak počkej, tak pojď s Tomášem. Tak stačí jeden, yes. Je otrávený. Yes. Yes. No, a teď co? A co když ho teď? Mlaď ho. Ne, a nemáme ho otravovat, jakoby čím dál tím víc? Jo, asi jo. Tam bylo, jakoby, keep up. Jenom oživím, vole, Tomáše. Jo, dík. Jo, tak asi jo. Jsem fakt MVP, ty vole. Fakt hoši. Kamo, WTF, jsem tady přišel na to a ty. Yeah. Ale všechno to dělám já, že jsem na to přišel, že jsem zemrák, kdo to reálně dělá tu práci. Kamo, tak. Klasik, ty vole. Klasik, ne, jako v reálném životě prostě. Kde je moje pánev, vole? Pánvica.
Dík. Tady máš kyanit, jo? Tak se, tu svojí pánev, vole. Tak pojď. Kde je kyanit? Tady, vole, pojď se mnou. Kyanit, já mám slepici. Vepředu, vole, pojď sem, Tomáši. Jsi slepej? Tady. Máš tady někdo kyanit? Mám. Jo. Zkusíme tam dát dvě na jednou, to bylo dobré. No a nepotřebuješ na každou slepici novej kyanit? Ještě tam je, ještě tam je. Aha. A? OK. No a teď co? Takže teď já tu slepici nedropuju, jenom stačí, aby on mě doběh. Jo. Jak napustím vodu? Klikneš na ten. Jo. Jasně. Kde je ten bastard? Nevím, taky ho nevidím, není u mlejnu. Princezno! Haló? Já jsem dropnul ten kyanit a nic se nestalo, vole. No musíš kliknout tím kyanidem na to. No, bastard tak, je tlustej. Už ho nemám, vole, a není tam, tak já jdu pro novej, skvělý. On si nechce vzít tu slepici, on po mně nechce jít. Kámo, co mu je? Tak hlavně ať nejde po mně, počkej. Pač, já nemám nic. Kámo, co já mu je? Já jdu pro ten kyanit. Jsi nějaký přejetej, dědo? Když jsem přežral, vole, otrávený slepic, tak co bych chtěl? No? Dobrý, běž. Vem další slepici mezi tím. Jo, vem slepici, já nesu kyanit do vody. A já mám další slepici, že jo? Nebudou stačit tři? No to si nemyslím, kámo. Kolik si myslíš? Měl to slepici u sebe. Nevím. Neměl. Proč se nešel dál od něj? Dobrý. Je tam kyanidová voda, jo? Pojď se oživit. Dobrý, běžím. Máte někdo tu otrávenou slepici nebo ne? Ne, já mám normální slepici. Tak ji tam dej. No. Jo, ty nemáš kyanit. Nemám, ty to říkám. No tak já mu když tak dám to, co mám teď u sebe. No, rady bereš kyanit nebo slepici? Vzal si slepici ode mě, jo? Tak jenom musíme dát novou. Tady je slepice ještě. Aha, on když sežere, kámo. On když sežere normální slepici, tak se vyhýluje. Ty vole, no tak. Tam je mrtvá slepice, taky vem. Kde? Tady. Kde? Jo, jo, beru. Dobrý, taky mám slepici u sebe, když tak. No tak já tak pojď k tomu. Pojď k kyanidu. Jdu. Teď se nažral, teď by pásem se hned jít, ne? Dobrý. A není to one use? Jednu jsem smočil. Není. Ono to ale vytejká, to vidíš, že to z boku to. Děj. Jo, dobrý. Máme dvě. Beru rovnou kyanid. Yes. Ale jde po mně. Jo, hele, jde. Ať si dá. Nažer se. Dal jsem mu zdrhám. Já mám teď taky tu otrávenou, jak já budu u něj někde. Jo, pojď. Co když ho praštím? Pěkni mi nějakou slepici, já nemám pánev. Okej. Okay. Jej odnesu. Tam leží, vole, jsem u kyanidu, zabiju dvě rovnou. Jo, hele, teď sežral další. Dobrý, beru. Je tam na zemi a žere to, jo, bacha. Bereš kyanid? Jo. Tak počkej, já vezmu taky slepici, ať tam dáme rovnou dvě. Jo. Tady si jen tu pánovičku, vole. Kde? Jo, tady je. Tak, dobrý, mám taky slepici. Počkej, mi doma špatně. Bacha, máš... za tebou, Tomáši, je... Jo. My jdem přes bannu zase. Jo, doprava přes bannu. Radek Bany hopuje prostě v každý hře. Musíš být dobrý, kámo. Tak pojď, máčím. Mám. Dobrý. Jo. A dávám mu jednu. Dobrý, dal jsem mu. Drhám. Já u něj čekám, tak se vem, rovnou si klidně běžte pro další. Jdu. Ty já Tomáši rozhodně nečekám tam s tebou, to je v pohodě, neboj. Tady je slepice. Kolik jich chce? Tady, vole, halo. A teď já mám taky už. Už si vzal další. Ale já potřebuji vzít ten kyanit, ale. Tak vem. No, tak já nemůžu mít slepice a kyanit. A já jdu pro slepici už, ber, kyanit tam neřeš. Ne, tak ty ber kyanit. Ale... Tak ber kyanit, Tomáši. Tak pojď tam, kde je kyanit, vole, a já počkám na tebe tam, kde je kyanit, jo. Tak co mám vzít? Kyanit. Ne, jak dropnu slepici! G. Nebo ten, kolečko. Dobrý. Zabil tebe. No já vím, teď já jsem dropnul tu slepici, aby... Jo, dobrý, já se ptám, no, jestli ji nesudím. Aby ji nedostal. Je jedna mrtvá slepice v barnu dole. Jo. Pádem. Ne, on ji teď sežral.
On se k ní vrátí, on když vidí mrtvou. Jo, my nemůžeme nechávat ani mrtvý slepice někde hozený, protože on když je vidí, tak je s ní. Bachar, běží k vám, běží k vám. K vám je kde? K tomu Kianidu. Dobrý, tam už nejsem. A... jsem dal odpovědnou slepici, takže v pohodě. Dobrý, dobrý. No teď se žil normální slepici, ale. Jsi hilnutej? Jo. Jo, akorát on se teď taky hilne tou normální slepici. Tak jo. Aspoň nás nebude zabíjet, jako víš co. Spawn killer prostě, absolutní. Mám tam Kianid. Tak ho tam nedávej teď. Dropni ho tady a pak ho napustíme. Pojďme si každý vzít slepici. Okej. Okay. Někdo vzal můj pánev, co tady ležela. No, u vody ležela moje pánev, já jsem tam umřel, takže nevím, kde máš pánev ty. Je tady v kuchyni ještě jedna, vole. No, oni se asi respawnou. A já ji vlastně nepotřebuji, když jsme picnete ty slepici. Picněte mi. To jsem měl vyhlídnutou, vole. Dík. Kamo! Vážně jsem teď trefil slepici a ty jsi si ji odnes? Jo, já nemám pánev! Tak pojďme, uděláme tři slepice naraz. No, běžím tam. Ježiš, ne, on nepomně asi. Tak pojď. No, on sežral tu moji slepici, kokot! Prdele. Proč ho healuješ, Tomáši? Ne, asi. Asi ty vole, jsem slyšel jenom za sebou a najednou jsem neměl slepici, vole. Běž do hajzlu, běž do hajzlu, Honzo. Já už běžím, už běžím. Kde je ta slepice zase? Teď jsem ji tady viděl. Pojď picni, picni nějakou, tady. Tady. Tady jsou dvě. Picni dvě. Jedna, dík. A rozít Kianid. Ber. Je u barnu, jo, když tak. Tak pojďme tady venkem. Jo, vidím. Kde je? U té skály zase. Ale ne, ale ne, ale ne. Hm. Tak nic. Co jsem mu dal? No, normální jsem mu dal. Ježíš, tak kdybys počkal, já už jsem měl otrávenou, mohl jít po mně, vole. Dal jsem mu pápnout. No, vem si ji a jdi do hajzlu. 10krát to musí sežrat. Tak to jsme třeba na 6, na 7, to bychom už... No to já nevím, jak funguje to healování, že jo? Tak každá plus 1, minus 1 bych to tak typoval. No, těžko říct. Může to vzít někdo ten Kianid? Je kámo, on tady totiž, vy jste tady někdo picli jako zdravou slepici a nechali jste jít tam. Dobrý, jedu no pro to Kianid. Já ji vždycky odnesu, to hleda, že bych ji picnul tobě a ty jsi si ji nevzal, to je blbost. Tak já už teď mám pánev. No a to bylo předtím už. Já jsem se teď koukal na TikTok. Já jdem, pojďte. Pojďte uši. Já jdu za tebou. Jo, tam, když dáš tap, tak to podle mě vidíš, kolik mu zbývá, ještě musíš dát, že jo? Jako ještě jo, tři, jo. Tak pojď. Takže teď budeme mít dvě. No, Kianid, tam dej. Kus. No. Tak pojď, hele, rovnou mu to dáme. Abyš pro další slepice rovnou, Tomáši. Jo. Jdu. Já jsem mu to dal, jdu. Ty bereš to... Kianid, jo? Jo, už jenom dvě. Takže jednu. No. Pome. Jo, ještě jedna. Mám jí. Jdeme. Přes barn běžte. Jo? Nemůžeme to říkat stodola. Ne, je to barna. Mě úplně vytáčí, červený. Říkat, jdi přes barnu. Viděl jsi někdy červenou stodolu? Ano. Ne. Do prdele! Dvě slepice! Namočte je! Já mám tady. Ne, taky namoč! Udělejte. Ty to je plný! Aha. Tak žer! Dobrý, dal jsem mu jí, tak ještě jednu. Tak rady vezmeš Kianid? Tak nesmí být u té vody, no. No, tak. Mám. Tak a teď pojďme chodit spolu, Tomáši, běž první. A ty běžeš za mnou. Tady rady. Bude, v baráku, pojď. No. A ještě jednu. Dobrý, tak a bacha. No má jdi přímo k němu, on to se začne žrát hned. Co slepici vidím normálně? Ne, máš jí zelenou, je to dobrý. Já ji vidím jako normálně. No, nebo ona ta animace je retardovaná. Jo, dobrý. Nula, no, a teď co? Teďka bude potvrzovat si, kámo, bez tak. No to mi neříkej. Počkej, dál, pojďme radši dál. Nula, jo, fuck, kámo, potvrzovací. Ty vole, to ne. A nebo jsme ho měli fláknout. Jdeme. Co aha, bylo? Počkej, on chcípnul možná, ne? Co to bylo? Looks like she's done. Bring her to the van. Aha! Jak ší, kámo?
To je celou dobu holka? Ne, vole, oni jenom namluvili jeden dubbing a pak už to bylo podle mě moc jako práce, tak... Aha, je minus. She's too heavy to carry. Kolečko. Kolečko, no. Kolečko. No, najednou tak počkej, je počkej, já jdu vzít kolečko. Tu. Good job. Good job. Krásná práce, hoši. Krásná práce. Zandali jsme. This is the first time we have encountered this type of spirit. Zavíráme duchy do vězení. Ne, tak to je ta paní. To je ta manželka toho týpka, to je holka. Aha. To je ta, o který jsme psali, že jak jsem tam byl. A my tam psali, mám chuť na kuře, mám chuť na syrové kuře. Snědla jsem syrové kuře, bylo to vynikající, nemůžu se ovládat. No, tak jo. Tak tohle bylo Pacify. Pokud vás to bavilo, dejte like a asi u kluku budeme dávat další díly. Mějte se a zase někdy. Čus. Čau.